vamos afuera. No, no diga más. Takže čus lidi. Já vás vítám. Musíme do nového vlogu. Jo. A teď právě čekám na zastávce. Tentokrát bez Parkour Honzy. Bohužel. Čekám tady na autobus. Můžu zastavit. Jo. A čekám tady už asi půl hodiny. A doufám, že jste rádi, že vlastně uvidíte, jak platím autobus. A doufám, že do dnešního díky dáme 10 odběratelů. Hej lidi, hype na 10 odběratelů. Co? Sdílejte tenhle ten kanál, video, sdílejte to všem kamarádům. A už mám pro vás připravený speciál. Vlastně na víkend, takže prosím, dáme hype do soboty nebo neděle. Dáme hype na 10 odběratelů. Jestli ano, tak bude speciál za 10 odběratelů, anebo aspoň za 5. Poprosím lidi, já vás prosím, dejte těch 10 odběratelů, nezdílejte to klidně, komu chcete, kromě svých, a můžete i svým rodičům, a hlavně svým kamarádům, ať mám už 10 odběratelů lidi, já bych vám fakt hodně moc poděkoval. Jo, tedy, možná čekám na autobus. Prosím lidi, a dáme hype 4 lajky, dáme hype 4 lajky, teda 5 lajků, jestli to dáte do 24 hodin, tak bude další video zítra, což asi bude i tak, a to je jedno, dejte hype 10 odběratelů a hype 5 lajků. Jo, a možná bude ještě dneska stream, možná, jenom možná. Takže já vám děkuju, že mě sledujete. Jestli u mě ještě nemáte odběr, tak ho tam ovšem dejte, hoďte tam ten like, nějaký ten koment. A jdu už jiný autobus do Hucova. A právě asi vám to střihnu do té doby, než nepřijede autobus. Takže lidi, už mi právě jede bus. Jo. Jsem se bavil s youtuberem dalším. To vám říkat nebudu, než mi tady žádná reklama. Už mi jede autobus. Že aspoň uvidíte takhle, ale to bude tak. Aspoň uvidíte, jak platí autobus. Cenzura. Tam se cenzuru to má jenom. Jdeme. Teď uvidíte. Ne, jak to chceme tu. Jo. Jo. Pejan. Že jsem tomu zaplatil lidi. Jo, tady YouTube se trochu víc. Bohužel, tady jsme velmi dobrého kamaráda youtuberského Parkour Honzy. Lidi, vás prosím, nazdějte tohleto ke svým kamošům. Prosím. Já vás moc prosím. Prosím. Děkuji. Já se
se asi s váma pro dnešní video budu asi loučit, takže jestli mě ještě nemáte like, odběr, dejte hlavně, tak prosím dejte ke mně odběr, jo, jestli na tohle jako video nedáte 5 lajků, nevadí, ale je to takový můj nový hype, 5 lajků, pro 24 hodin, hlavně nezapomeňte napsat nějaký komentář. Run. Možná to ještě mám stříhat takový ty blbý jako zkuskali do zíška, na toho jsem chtěl, to mám, se stříháme ještě. Takže zatím mi se možná asi ukázal kočku, zatím co tady je naše zvířátko, nejstarší. Má svoje období, no. Pak máme druhé zvířátko, což je naše poslední zvířátko, co jsme v bytě. Takhle ukážu Kristýnku. Kristýnka. No prostě mlčátko mám. Prostě mlče. A pak to tady bude nějakou na pohádku. Pane, poznáte. No, Takže tak, no. Mám nový telefon, takže natáčím ještě tohleto video na tom novém telefonu. Minule jsem video natáčel ještě na tom starém telefonu. Taky mám nový telefon, takže natáčím nový na novém telefonu. Takže... Doufám, že se vám na tom telefonu to možná bude lepší grafika, možná to bude horší grafika, nevím. Já se na to ještě tak kouknu, něco tam malinko sestříhám. Dám tam ještě nějaký takový ty dobrý věci, jako nechám tam takový ty dobrý, ty špatně sestříhám, nebo sestříhnu z toho úplně. Já tady ještě takhle ukážu značku mýho telefonu. Tak. Mimochodem jsem tom Galaxy E3, jo? Kdyby něco. 8 GB má to Ultra Power Saving Mod, takže jakoby vydrží to hrozně moc dlouho. Super AMOLED New Window Desync, to nevím, co to je New Window Desync, takhle ještě ukážu krabičku. Takhle. Jakoby potom jakoby takhle, že Samsung Galaxy. Snad to přeložit jenom. To nebyl můj obal na telefon. Protože jak jsem měl, že já jsem měl to ještě to Lenovo. Takže ten telefon se měl. Takže telefon se měl takhle v tom obalu, že? Takhle. A potom to jsem měl ještě ten Samsung, tak na tom jsem měl takhle tenhle ten zelený. Možná si ho ještě pamatujete, možná si ho už nebyl. Tady, co mě začaly sledovat nedávno, tak možná nevědí, jaký je můj telefon. Když jsem měla Samsunga, pak jsem měla Caterpillar a teďka mám ten Samsung Galaxy E3. Ještě ukážu, jaký mám já v pokojičku výhled z balkónu. Je to docela velký, je to docela dobrý výhled, takže... Tohle dostala mamka v práci. Pojďte si to vykapesně! No. Takže... Tenhle vlog se bude pro toto video všechno. Když tím řekněte, dejte tam like nebo odběr. Doufám, že se vám toto video bude líbit. A dneska možná natočíme ještě jedno video. Zhraní, jak zahraje si nějakou hru. Třeba World of Thunder nebo Minecraft. Rozhodněte, napište do chatu. Napište do chatu, co byste chtěli, World of Thunder nebo Minecraft. Minecraft dlouho nebyl, World of Thunder jsem natáčel včera. Minecraft dlouho nebyl, takže budu doufat, že vám za to video bude líbilo. Dejte když tak like nebo odběr. Nedávajte dislike, jo? Dobrý, ja. Čau.
Tady lidi, mě jmenuje Virtuos a já vás tam u nového videa, nebo spíš vlogu, ale video to je. Chtěl bych vám říct, že nemůžu dávat miniatury, jak si to nechce ukládat. A je to se mnou Jelemut, Dar, a toto bude taková, jak kdyby, diskuze. A nebo spíš diskuze. Budu vám říkat něco, takže zaprvé bych chtěl, abyste se podívali. Po druhé to vás prosím na kanál Lepse Giselle, na kanál Lemut Pařmen. Na... Dejte odběr... Dejte odběr Grélovi. Jestli ho znáte, podívejte se na jeho kanál a ještě se podívejte i na kanál Bordáčlánc. Budete mít v popisku videa, jak se to píše všechno. Dávejte lajky. Dávejte lajky, odběry. A nezapomeňte dát odběr i mě. Jestli mě ještě neznáte. A mě. Ale mu ta. A natočíme i po tímto videu. Natočíme otázky, budeme si dávat. A to bude sranda, to mě věřte. Otázky. A teďka budeme dělat takové blbosti. Budeme pak točit web kamery. Vidíte mě? Asi ne. Co já musím tady takhle. Takhle, musím to dělat pomalu. Takhle jsem rychle jel takhle. Vidíte mou ruku? Ano, byla furt tady. Tady vidíte mou hlavu? Trošku se tam jela. Pokud chcete vědět, jak natáčíme vlogy, tak je to přes můj tablet. Bracha má taky tablet, tady máme takový malý. Nemám jinak. Tak, aby jsme si to upozornili, tak... To je co? Otázky. To je asi k druhému videu. Takže no. A doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, odběr a čau. Čau. Takže nazdar lidi, vítám vás mého prvního videa na Segway. Je to vlastně vlog druhý, ale já to beru zvlášť. Kde jsem to skončil? Je to vlastně druhý vlog, no. Já se zrovna jedu projet, takže jsem řekl, že vytáhnu hoverboard a natočím si nějaký video. Každopádně hoverboard je ta nejlepší věc, kterou jsem kdy dostal. Protože nejenom, že se s ní dá jezdit v terénu, ale ono to je terén. Jako velký terénní vozík. Proč říkám vozík? Já mám zapletený jazyk dneska. Upletený jazyk. Jo, hele lidi, nezlobte se na mě, ale já chci natáčet. Prostě někoho to baví a těm druhým se to nelíbí. Takže tak no. Ty hoverboardový videa, teda segwayový videa, budou vycházet jenom ve víkendu, v sobotu a v neděli. To v sobotu nebo v neděli. Jo, je po obědě, takže jsem ještě vyhládnej, protože jsem nejet. Jo, jinak lidi, já už jdu domů a uvidíme se, až budu najedený, takže... Tak lidi, já jsem doma, je 14:30 a... Tak se... uvidíme až na karnevale.
Takže čus, rozhodl jsem se, že tohleto video skončím a pak co vydám, prostě zítra vyjde to video z toho karnevalu, jo, takže zatím se loučím a čau. Ahoj lidi, tady Adam Vítěz u nového videa. Byl jsem u holiče, takhle jsou moje plásky. Já vím, je to hnusný. Musíte se vyspat. Já vím. Vidíte, je to hnusný. No. Je to hnusný. Je to líbí, jo. Je to hnusný. Já se mám přijde spát. No, takže to je vše, co bych vám chtěl v tomto videu ukázat. A ještě tady budu natáčet jedno video, takový menší vlog pro vás. Budu natáčet ještě na PlayStationu typu GTAčko. Takže se máte na to těšit. A mám tu svůj superový náramek FC Bajík Ostrava. To je super. To mám úplně v prvním videu, že náramek jsem o něm říkal něco, že fandím tomu klubu a tak. A tak dále. A já se asi, hele, vrhnu na to druhé video. A to mě jak se střívám. Tak se mějte lidi a čau!